Hospic svatého Štěpána v Litoměřicích slaví 15. narozeniny a při té příležitosti pořádá benefiční večer s aukcí fotografií a výtvarných děl. Slavností, která proběhne 14. dubna od 17. hodin v sále hradu, bude provázet herec Pavel Kříž. Protože hospic letos významnou měrou podpořila skupina místních fotografů nazvaná Fotoporod, mohou si zájemci a příznivci hospice zdražby odnést například krásný snímek Litoměřic nebo jejich okolí. Fotografií je tady 22, to znamená, že 22 autorů věnovalo své snímky do této aukce a jsou to autoři převážně z Litoměřická, ale jsou tady i někteří, kteří jsou z větší dálky, je tady dokonce i jeden zahraniční autor, Radosy Klienka, držitel mezinárodních titulů, fotografů. No a tyto fotografie se budou dražit tematicky, jsou různorodé, takže zájemci budou moci vybírat ze široké škály témat, ať už od krajiny, námětů města až po třeba zvířata a tak. V průběhu večera se můžete potkat s pracovníky hospice nebo obdivovat výrobky z charitativního obchodu Bonafide. Chybět nebude ani hudba a občerstvení, včetně kvalitního vína a narození nového dortu. Přestože samotná aukce začne až v 18 hodin, organizátoři nabádají, aby účastníci přišli o něco dříve. Organizačně je to tak, že v té první hodině mezi 17. a 18. hodinou, byť se to zdá nedůležité, ale je to čas na přípravu aukce, kdy se lidé přijdou zaregistrovat, vyzvednou si dražební čísla, prohlédnou si vlastně ta díla, která budou v aukci, aby se trošku připravili na to, co vlastně chtějí a aby se to organizačně vůbec zvládlo. Takže prosíme všechny, kdo může, aby přišli třeba už na tu pátou, ale samotná aukce vlastně začne takovou zkouškou před šestou hodinou, to si všichni pěkně na nečisto vyzkoušíme, protože ne všichni chodí pravidelně na aukce. A v šest hodin začne samotná moderovaná aukce, to je teda část aukce, která vypadá tak jak klasicky, jako s klasickým vydražováním, vyhlašováním, veřejným vlastně zvedáním čísel, tak jak to prostě známe. A druhá část aukce tichá, tak na tu bychom taky rádi pozvali, to není nic jiného, než to, že tady máme vystavená ta díla, budou připravená. A zájemci si je budou moci vydražit takzvaně potichu. To znamená, že vyplní dražební listinu k tomu konkrétnímu dílu, tam se bude přihazovat minimální částka 200 korun a budou si to vlastně zapisovat do té dražební listiny a tato aukce bude ukončena 30 minut po té moderované, aby lidi měli ještě čas vlastně se do ní zapojit a ještě si případně jakoby vydražit dílo v tiché aukci. Vítěžek z aukce bude použit na nákup zdravotnického materiálu a léků pro potřebu hospice svatého Štěpána. Dražené fotografie si už nyní můžete prohlédnout ve foaje Litoměřického hradu. Více informací najdete na www.hospiclitoměřice.cz.